Tak to byla první. A teď bude druhá. Tak Pavlis, mluv. Já. Trošku přidáme tam beat. Přidáme tam na toho velká nějaký beat. Je to pořád je to ještě hip-hop. Už tvůj čas vypršel a ten zas můj nadešel. Tak já vás zase tady v Choči něčím přesvědčím, že se tady rýmem svým odvděčím, že tady jsem přijel, tady s Pavlisem, i když z Prahy, tak jsem jako on z Litoměřic. Z žádný Chotě Bořic, ani z Prahy. Milí vážení a drazí, předávám slovo Paulovi. Where is Wolf? Hladžené vlky zpět do lesa, 2 písmenka V a je Wolf. Nevyspívám se, hrám štěňat a tvým starým obrazům. Smečka se koupe v měsíční řece, pak mu zaspívá společnou píseň táhlou, podobnou sovám. Takže zase jiný track. Já jsem ještě ani jednou neštěk. Já ti řeknu, mám slovo řek. Jo, plní řada, tady vlna na nás hází a já ti řeknu, každej se páří. Doufám, aspoň si troufám, proto Pavlis si dává nealko pivo, proto, aby byl asi střízlivej, proto si říká Herbie Free Beer. Wolf je úplně k slunce. Vlk samotář není bída, ovčí babička spřádá nekonečný vlákno, geneticky nezmanipulovatelná. Matka Robusa a Réma. Žádná tréma. Dneska žádná tréma. A noc vlky něco přinese, jakože zoo v Plzni. Jich má 11. A 12. sloka. Golden Wolfen aus Čechoslovaka je